Tam, že máme k***ty na hradě, už víme, ale že nás reprezentují i v EU. No, já nebudu poměřovat počet tam či onam. Já jsem ženského pohlaví, takže bych si vyprosila ty k***ty. Ahoj, já jsem Markéta, jsem europoslankyně a dneska mi tady Piráti přichystali nějaký hejtíčky, abych si pěkně po ránu početla. Pojďte se podívat se mnou. Takže první komentář je z YouTube. Já mám totiž YouTube kanál Markéta Gregorová i ty si Brusel. Od Martina Tilšera. A takovou píč, to si samocenzuroval sám, ne já, platí z peněz českých daňových poplatníků. Naštěstí, že ne z mojich, to mám ošéfováno. Martine, jsem moc ráda, že to máš ošéfováno, nevím sice, jestli to nevadí nějakým úřadům. Každopádně mě neplatí čeští daňoví poplatníci, mě platí všichni evropští daňoví poplatníci z celé Evropské unie. Zároveň Česká republika je čistým příjemcem evropských peněz. Takže ty mě vlastně de facto neplatíš vůbec, takže jenom pozor na ten úřad. Tak dál, Twitter obsahuje hejtíček od kartmaniaka, anonymové na Twitteru, klasika. Tam, že máme k***ty na hradě, už víme. Tam, aha, tak asi tak, že máme k***ty na hradě. Ale že nás reprezentují i v EU. No, já nebudu poměřovat počet k***ů tam či onam, nicméně já jsem ženského pohlaví, takže bych si vyprosila ty k***ty, ale názor v pořádku. Tak mám tady další, teď začínají už nějaký ty Facebooky. Lukáš Málek mi píše, paní europoslankyně, sice vám to moc sluší, děkuju. Ale ty fialové vlasy vzhledem k vaší funkci, co dodržovat aspoň trochu dress code? Pohybujete se na určité úrovni, už jen kvůli občanům, kteří ho v práci dodržovat musí. Lukáši, děkuju za lichotku. Co se týče mých vlasů, je to součástí mojí identity, nebudu tvrdit, že jsem se tak narodila, nenarodila, jsem originálně blond a něco to vysvětluje, nabíhám si na další hejtíčky. Každopádně jenom vysvětlím, že v Evropském parlamentu není žádný dress code. V Poslanecké sněmovně České republiky určitý je, ale v Evropském parlamentu není. Takže dokonce si tam může i každý chodit oblékán, jak chce. Co se týče vlasů, nikoho nezajímají, všechny zajímá, co je pod nima v hlavě a s tím tam nějak operuju. Les Pavel, Les, zajímavé jméno, z Facebooku píše, dělejte něco prospěšného pro nás a nestarejte se o Čínu. A vím, na co naráží. Naráží na to, že jsem kritizovala genocidu Ujgurů v Číně. Ono, já nevím, jak jsme se dostali do bodu, že někomu vadí kritika genocidy, ale opravdu se mi nelíbí, že se do toho bodu zpátky dostáváme a o to hlasitější budu. Samozřejmě dělám tam spoustu dalších věcí, ale pokud jsem v zahraničním výboru Evropského parlamentu, logicky se musím vyjadřovat k zahraničním věcem, nejenom českým. Tak další Facebook, protože Facebook je toho plný. Pavel názor svobodný. Tady už začínám tušit, že Pavel bude mít názor a možná bude svobodný. Já Brusel určitě nejsem, otrokáře nepodporuji, jsem Čech, ty jsi otrok diktátu. Tak první, mám hroznou radost, že napsal diktát správně, s někým i, to je super. Teď proč říkáš, že on Brusel určitě není, protože jak už jsem si zapromovala, já mám YouTube Markéta Gregorová i ty jsi Brusel. Proč to říkám? Protože se snažím ten Brusel přiblížit, vždycky média nebo i další se snaží prezentovat Brusel jako to zlo, to vzdálené zlo, které nám něco právě diktuje, jak tady správně Pavel názor svobodný Čech řekl. Ale ten Brusel není nic vzdálenýho. Je to, jste to právě vy, protože vy tam volíte lidi, vy volíte vládu, která tam následně nominuje komisaře, vy tam máte reprezentanty, ministry a tihle všichni rozhodují o tom, co bude evropská legislativa a následně samozřejmě mimochodem implementovaná do české legislativy. Takže tvrzení, že Brusel si něco vymyslel, je úplně mimo. To právě vysvětlím okonem na svém YouTube kanálu a to je, proč říkám, že i ty jsi Brusel. Takže zkuste otevřít mysl. Jo, tak je to trochu drzí a napomáhá to přesně takovýmhle dotazu. Nebo hejtíčku. Ladislav Výsmek na Facebooku mi píše, dobrý den, čtu, že Brusel jsem já. Pokud jsem Brusel, tak ruším veškeré EU dotace a mezinárodní přerozdělování. Pokud to nedokážu, pak nejsem Brusel. Dobrý den, Ladislave. Brusel je demokracie, to znamená, že v něm všichni máme stejný díl hlasu. A v Bruselu, respektive v Evropské unii, tak jak ji nazýváš, žijou miliony obyvatel. Nejenom ty, nejenom já. Právě proto si i volíš svoje zástupce, jedním z nich jsem já, respektive pravděpodobně si volil někoho jiného. Nicméně my, tvoji zástupci, tam pak máme reprezentovat názory všech evropských občanů a o to se snažíme. Tedy ne, bohužel nemůžeš zrušit všechno, co se ti nelíbí v Evropské unii, ale můžeš volit ty, kteří budou reprezentovat tyhle tvoje zájmy. Další hitíček z YouTube, krat 006, krat 007 už bylo zabráno.
30 let po revoluci a komunistická verbež se zde zase šikuje, jako by se nechumelilo. No, vidím, že krat hodně věří ve vtípeček. Koho volíš? Komunisty. No to jo, ale v jaký straně? Krate, tady ten vtípeček byl vtipnej asi tak nikdy, anebo těsně po revoluci, kdy to možná ještě byla pravda, ale teď už jsme jinde. Teď tam máme spoustu různých stran. Piráti jsou třeba středová, liberální strana, která momentálně je v opozici a kritizuje vládu. Komunisti podporují vládu, jak všichni víme. Takže musíš si nás začít takhle rozlišovat. Na Facebooku mi Tomáš Rejč píše: no a z tohle stvoření chce o něčem rozhodovat. Kam to spěje do záhuby, moc velký rozhled o světě nemá upřímnou soustrast ČR. Nebyla tam vůbec žádná čárka, proto jsem to přečetla takhle. Přesně tak, já chci spolu rozhodovat o svojí budoucnosti a o budoucnosti České republiky, protože mě na České republice záleží. Záleží mi na její budoucnosti, na tom, jak bude vypadat v Evropě, jak bude vypadat v Evropské unii. A proto jsem se rozhodla jít do politiky, abych se nemusela někoho doprošovat o tom, jestli by nereprezentoval náhodou moje zájmy, ale abych já mohla prosazovat to, na čem mi záleží. A teď tady mám speciální komentář pod článkem. Píšu totiž články jak na blog aktuálně, tak na Gregorová.eu. Me First píše: hysterie maskovaná šíleným bruselským newspeakem. Výsledkem je však pouze socialismus, diktatura a znárodnění. Co jsem taky čekal od bakalářky evropských studií. Že já, blbec, jsem to vůbec začal číst. Ano, vystudovala jsem evropská studia mezinárodní vztahy, takže pracuji v oboru. Co se týče socialismu, diktatury a znárodnění, předpokládám, že to je, jak vy si představujete Evropskou unii. Rozhodně to není, jak já si představuji Evropskou unii. Já tam pracuji, vidím, že všichni jsme demokratičtí, k žádnému znárodňování nedochází a každý má slovo, každý se ke všemu může vyjádřit a ovlivnit, jak to ve výsledku bude vypadat. A nakonec tady mám z Facebooku doporučení na mojí stránce od Miloše Zmeškala. Já jsem Brusel, nejlepší europoslankyně. Děkuju a děkuju za to, že to někdo pochopil. No tak, čekala jsem to trochu ostřejší, když já si čtu komentáře někdy, tak jsou o hodně zprostější a ostřejší. Nicméně jsem ráda, že se takhle k sobě nevyjadřujeme na ulici. Myslím si, že když se bavím s lidma osobně, tak jsou mnohem přístupnější, mnohem otevřenější a doufám, že i vám jsem dneska trošku něco vysvětlila a těším se, až se zase potkáme osobně.